Dámy a pánové, včera jsem vložil na internet video, kde jsem se svou 15-letou kamarádkou prožíval mnoho zábavy. Což mi mnoho lidí závidí, jelikož sedí neustále doma u Facebooku. Byl jsem naprosto zhrozen a vůbec jsem nečekal, že mi lidé začnou psát, že jsem pedofil. Chápu, že mi rostou vousy, protože jsem chlap, a tak některé děti, které hrají Minecraft, a někteří dospělí, kteří hrají také Minecraft, jelikož se jim nedostatečně vyvinul mozek a mají kritický nedostatek testosteronu, působím jako úchyl. Abych tedy věci uvedl na pravou míru. Pedofilii samozřejmě v žádném případě netrpím. Jelikož lidé, co si myslí, že jsem pedofil, jsou retardovaní a neumí číst, tak jsem jim udělal výtah některých zajímavých textů z Wikipedie. Cituji. Pedofilie je v odborném pojetí trvalá nebo dlouhodobá náklonnost či reaktivita s erotickým rozměrem převážně nebo výlučně vůči nedospělým osobám, chlapcům nebo dívkám. Konec citace. Nedospělá osoba je v Česku považována jako osoba, jejíž věk se nachází v rozmezí 0 až 15 let. Cituji. V některých definicích je pedofilie zúžena jen na reaktivitu vůči osobám s dosud nevyvinutými druhotnými pohlavními znaky. Konec citace. Musel jsem zapátrat na zahraničních stránkách, abych zjistil, že mezi druhotné pohlavní znaky se řadí menzes. Čili podle některých definic, takže prakticky nikdo neví, kde je hranice pedofilie. Pokud jsem přitahován ke slečně, jež prodělala menstruaci, nejsem považován za pedofila. Což se mne stejně netýká, jelikož jsem přitahován ke slečnám zhruba nad 18 let. Cituji. Obvykle se za pedofilii označuje jen výhradní nebo převažující reaktivita vůči dětem. Obdobná schopnost zamilovat se do dítěte, být jim citově přitahován, po případě reagovat na ně genitálním vzrušením, je však v jisté nedominantní míře vlastní značné části populace, pravděpodobně většině. Konec citace. K tomuto textu netřeba komentáře. Dále bych rád zmínil, jak jsem již říkal, necítím žádnou náklonnost, choutky či pohyby ke slečnám, které jsou mladší přibližně 18 let. To, že jsem v životě neměl pohlavní styk se slečnou mladší 18 let a ani o to nestojím, hovoří za vše. Na rozdíl od hráčů Minecraftu nebo od člověka, který si říká Korán. Ten je rozhořčen, že mi jeho přítelkyně napsala, že se mnou chce letět na Maledivy. Korán to dodnes nemůže překousnout a hlásí o mě hlouposti, aby poškodil mou osobu. Snaží se mne zdiskreditovat, ale nezazlívám mu to. Můj osobní tip je ten, že má evidentně poškozen svůj prefrontální kortex. Nakonec bych rád podotknul, že pokud mě někdo nařknul z pedofilie, tak má pravděpodobně problém sám se sebou, jelikož chytnutí slečny za ruku považuje za akt sexuality. Této úžasné příležitosti využiji ještě k tomu, abych vám sdělil, že nejsem homosexuál, nejsem teplý, buzna, buzerant, bukfa, bukfislav, homoklátič, huliberg, teplomil, kuřburst, kuřpárek, napichávač temných míst stejného pohlaví, teplomet nebo cokoliv jiného. Děkuji vám za pochopení a doufám, že to na Maledivech bude hezké.